Takže čau, vítejte zpátky do Potítku, kde se dneska podíváme na hororovou pohádku německého spisovatele českého původu Otfrieda Preusslera. A Preussler se narodil v Liberci v roce 1923 a měl celkem dramatický život, aspoň v určité etapě, protože za druhé světové války se dostal do nějakého ruského zajateckého tábora. Vzhledem k tomu, že to byl Němec z Liberce, tak je vám potom jasné, co se s jeho rodinou stalo po válce. Byli odsunuti do Německa. A umřel nedávno, v roce 2013, takže si dožil nějakých 90 let. A on se proslavil především jako autor pohádek. V Německu dodnes velice populární. Obdržel řadu ocenění za ty své pohádky. A většinou, já teda od něj neznám skoro nic, si ho až začal číst, protože to bylo z Patreonu na tu žádost. Ale co tak vím, tak většina těch pohádek tam vystupují takové ty úplně klasické pohádkové postavičky, jako je loupežník, vodník. Nejznámější asi v Německu je jeho knížka Die kleine Hexe, jo, malá čarodějnice. A potom samozřejmě teda napsal Krabata, neboli v češtině se používá ten název Čarodějův učení. Hádám proto, aby se to lépe prodávalo, protože to slovo krabat samo o sobě asi nezní úplně lákavě. V angličtině se to taky jmenuje, tuším, Satanův mlýn v překladu do češtiny. A zajímavé je, že tato knížka, Krabat, že ona je, co jsem tak zjišťoval po internetech, tak ona je vlastně populární především v Německu samozřejmě a v Čechách, ale třeba na západě nebo v anglicky mluvících zemích to s ní není tak slavné. Když jsem si dělal průzkum trhu na YouTube, tak tam o tom byly asi jenom dvě videa v němčině od nějakých mých kolegyň, což bylo vtipné, protože všechny ty komentáře pod tím videem byly ve stylu no, zítra si to píšeme písemku, díky. Ale když jsem si to hledal na anglickém webu, tak jsem vlastně našel jenom jednu jedinou recenzi stařičkou z New York Times z roku 1973. A zajímavé je, že v té americké recenzi ještě ke všemu Krabata celkem zdrobali. Vyčítal mu tam ten kritik, že tam má ty plot holes, prostě nedostatky v ději a že tam spousta věcí nedává smysl. A co je nejzajímavější, tak vlastně o té knížce napsal, že by bylo nejlepší, kdyby to byla realistická novela, že tam ta kouzla jsou úplně zbytečná. No, takže na západě to zase takový ohlas nemá, ale u nás a v Německu zásadní věc. Nevím jak v Čechách, ale v Německu to je tradiční součást té četby povinné. Nevím, jestli na základních, ale možná i na středních školách. A vznikla spousta různých adaptací. Je film hraný německý, opera, balet, já nevím, co všechno ještě. Počítačová hra dokonce, kapela, Krabat, samozřejmě death metalová, jak jinak. A tak. A samozřejmě u nás, hádám, je Čarodějův učení taky známý kvůli filmu Karla Zemana. Někdy z konce 70. let. A to je animovaný film, který já jsem samozřejmě neviděl, ale má docela dobrá hodnocení. No a kdy? Takže Krabat je nějaký 14-letý tulák, který žije v Lužickém Srbsku. Že to je území na hranicích nebo na pomezí Česka, Německa a Polska, kde žije vlastně nejzápadnější komunita Slovanů. A zajímavé je, že oni vlastně staletí přežívají, přestože asi snad nikdy neměli vlastní stát a nikdy se nepovedlo úplně jakoby asimilovat a dodnes přežívají ty jejich zvyky a jazyk lužický, dokonce má dva dialekty, lužická srbština, ale paradoxně v posledních letech už to, no ne paradoxně, v posledních letech už úplně vymírají tady ty lužičtí Srbové a už skoro úplně splynuli s Německem a s Němci. No ale to jen tak na okraj. Takže Krabat je teda v Lužickém Srbsku tuláček a jednou se mu v hlavě ozve hlas, který mu říká, že má přijít do Černého mlýna na Blatech, tak tam teda vyrazí. No a tam přijede do mlýna a myslí si, že se bude učit na mlynáře a chvíli se učí na mlynáře, ale pak samozřejmě vyjde najevo, že to je ve skutečnosti škola černé magie, kde ten mlynářský mistr je ve skutečnosti kouzelník a satanista. Má evidentně smlouvu s ďáblem a učí tam všechny ty učně další, těch je 12 dohromady, taky učí čarovat, učí je černou magii. No a postupně vidíme to prostřednictvím Krabata,
nahlížíme, jako není vypravěč, ale fokalizace, ten záběr je celou dobu na jeho hlavu. Takže vidíme jenom to, co vidí on, a víme jenom to, co ví on. Takže postupně odhalujeme všechno možná tajemství a vlastně se spolu s ním učíme rutinu toho života v tom temném mlýně. A samozřejmě postupně začínáme odhalovat, že tam hodně věcí není v pořádku. Sem tam umírají lidé a tak dál. A no, postupně spolu s Krabatem roky plynou a my zjistíme skoro všechno, jak to tam chodí. Zjistíme, že ten mistr má smlouvu s ďáblem a že vždycky jednou za rok musí obětovat jednoho svého učně, aby se jemu samotnému prodloužil život. Mimochodem budu vyzrazovat závěry a spoilery budou, takže když tak nepokračujte, pokud jste nečetli a chcete číst. No a potom Krabat se seznámí s dívkou bezejmenou, kantorkou, a zjistí od jednoho svého staršího kamaráda, že aby toho mistra porazili, tak si pro něj ta holka musí přijít na Silvestra a musí ho poznat proměněného havrana mezi těmi ostatními mládenci. No a dívka přijde a pozná ho a tím zlomí kouzlo a mistra zabije a ty kluky osvobodí z jejich údělu. Tak. Samozřejmě tohle jsem vzal jenom letem světem a budu se zabývat tím dějem podrobněji, až si budu věnovat různým motivům, ale tohle jsou, myslím, takové jenom kontury. Tak. A takže Krabat, to je tradiční lužická pověst, která pochází snad už možná někdy ze 17. století. Tohle samozřejmě nevíme, protože neexistují nějaké psané záznamy. První psané záznamy jsou až z 19. století. A jak to tady v rámci folkloru bývá, tak různé verze tohoto příběhu se od sebe liší úplně zásadně. Krabat je v některých verzích veselý příběh, jindy je to horor, že Preussler kombinuje oba tyhle přístupy. A v těch starších verzích třeba se to neodehrává na nějakém mlýně, ale normálně v Lipsku. No a jsou tam takové různé menší nebo větší rozdíly. Menší rozdíly by byly v tom, že v některých verzích třeba Krabata nezachrání ta jeho dívka, ale jeho matka. V jiných verzích dokonce Krabat toho mistra zabije v souboji. Ale obecně můžeme říct, že spíš ten Krabat je lužická postavička jakože mlynářského čaroděje. Člověka, který umí čarovat a putuje po mlýnech. Pokud jste četli, tak v Krabatově se taky objeví postava jménem, jak se jmenuje, Pumbhut. Což je taky, přesně jak jsem říkal, to je čaroděj, který chodí po mlýnech a koná dobro. Jo, v Krabatově se objeví jenom v epizodní roli, kdy vlastně porazí mistra v takovém malém souboji v čarování a na oplátku od něj musí dostat to nejlepší jídlo a víno. Ale něco jako byl ten Pumbhut v Krabatově, tak to je ve mnoha verzích lidových tohle příběhu sám Krabat. Tak. A taky ještě, kde možná můžeme hledat jako počátky tohle příběhu. Tak opět v Krabatově je historka, kterou vypráví mistr těm svým učedníkům o tom, jak v mládí vlastně zachránil během 30leté války, doufám, že 30leté, že zachránil nějakého důstojníka z tureckého zajetí. Jo. A tady v té verzi od Preusslera to udělá ten mistr, ten černokněžník, ale ve většině verzí o Krabatovi to udělá sám Krabat. A tady, jak jsem si dočetl z nezazdrojovaných zdrojů, takže to není spolehlivé, je to jenom z internetu, ale údajně zřejmě to vzniklo na základě nějakého skutečného člověka, který zachránil důstojníka z tureckého zajetí. A to jméno, to zvláštní jméno Krabat, je asi varianta slova v češtině Chorvat. No, takže to byl nejspíš nějaký přišedší z Chorvatska. Ale opět tohle nevíme a jsou to jenom spekulace. Tak, taky samozřejmě asi v tom můžeme hledat nějakou podobnost s Faustem. Někdy se mluví o Krabatovi jako o lužickém Faustovi, protože ten motiv smlouvy s ďáblem je tam očividný. Další zajímavá věc je, že vlastně ten motiv mlýna se ve verzích pověsti o Krabatovi začal objevovat až někdy v 19. století, takže možná třeba až nějakých 200 let od vzniku té legendy, i když ten mlýn tam hrál roli i předtím, že ten Krabat byl jako mlynářský kouzelník. Ale samotná ta škola temné magie ve mlýně se objevovala až teda v 19. století a tohle mi na tom přijde nejzajímavější. A tady opět, protože bohužel knihovny jsou zavřené,
můžu jenom spekulovat, pokud víte, napište mi do komentářů. A na internetu jsem nenašel žádné vysvětlení toho, jak je možné, že vlastně ve slovanské anebo v německé národní mytologii jsou mlýny tak často spojené s nějakými temnými silami, že? Když si vezmete všechny takové ty televizní pohádky klasické, jako z Čerty nejsou žerty a princezna Zemlejna, nebo já nevím, tak tam vždycky máte, že ty čerty nějak spojené s mlýnem, že žijí ve mlýně. Zajímalo by mě proč, nepodařilo se mi to dohledat. A nevím, mám teorie, jakože mlýn byl třeba asi většinou někde na kraji vesnice nebo za vesnicí a byl tam velký hluk a někdy třeba i v noci, tak si lidi mysleli, že tam straší. Nevím. Ale pokud vím, tak v západě, jako na západě, v anglické mytologii, ten motiv nějakého čertovského mlýna se neobjevuje. Jediné, co mi napadlo, je samozřejmě William Blake, romantický básník anglický, a jeho báseň, jak se to jmenuje, And Did Those Feet in Ancient Times. Jo, báseň Did Those Feet in Ancient Times, to je zajímavá věc, protože to je parafráze na apokryfní příběh. Jo, apokryf je něco, co má v sobě biblická témata, ale není to součástí Bible. Není to jakoby oficiálně přijímaný výklad biblických událostí. A podle tohohle příběhu malý Ježíš Kristus se svým otcem Josefem vyrazili na výlet do Anglie. Tohle je obecně vtipné, že spousta zemí si vypůjčuje do svých mytologií nějaké biblické postavy. Pamatuju, když jsme byli v Curychu ve Švýcarsku, tak tam nám zase vyprávěli pověst o tom, jak v Curychu zemřel Pilát Ponský. Ale v téhle básni je velice známé, Blake v jedno verši píše, a takhle, ono je to celé psané, ta báseň, jakoby formou otázek. Že se prostě ptá a vstoupily vážně někdy ty svaté nohy na půdu anglickou. A v jednom verši píše, cituji, And was Jerusalem built here among these dark satanic mills? Doufám, že satanik si to vyslovuje. Takové důležité slovo, nejsem si jistý. Jo, takže jestli byl Jeruzalém vybudovaný zde, mezi těmi temnými satanskými mlýny. A tohle by mohlo znít jako podobně jako nějaký teda čertovský mlýn v českých nebo německých pověstech. Ale pokud vím, tak ty čertovské mlýny v Blakeově básni se vykládají obvykle jako nějaká kritika začátku průmyslové revoluce. Jakože ty mlýny byly spojené s nějakou tou strašně těžkou až špatně placenou prací v Anglii. Tohle je nějaký výklad takový oficiální. Já sám jsem se Blakem nikdy podrobněji nezabýval. No, takže pokud víte, jak je to s těmi českými čertovskými mlýny, dejte mi vědět. Tak. A zpátky teda ke Krabatovi. Už jsem se zase zbytečně rozpovídal o něčem, co s tím nesouvisí. Jak už jsem říkal, co je celkem jako dobré na té knížce je, že tam autor celkem chytře mísí humorné pasáže s hororem. Jo, nevím, pro jak velké děti to je určené ta kniha. Samozřejmě to je pro dospělé i, ale myslím, že nikomu pod 10 let bych to nedoporučoval. A zpočátku převažuje humor. Jo. Klasická scéna z takových těch humorných folklorních pohádek, že teda chlapci jdou na trh, ty učedníci, a prodají tam draze vola. A to je samozřejmě proměněný jeden z těch učedníků, takže dostanou peníze a on se potom promění zpátky ve člověka, že? A tak okradou toho nějakého zlého obchodníka s dobytkem. A nějaké ty hororové prvky jsou tam přítomné od začátku, odhalujeme je spolu s Krabatem, ale tak jako postupně nenápadně, jo? Že najde třeba na půdě někde tuším lidské zuby, jo? Podobné záležitosti. Ale čím více toho Krabat odhaluje, tím více je jisté, že se nám blíží nějaký krvavý hororový závěr, kde teda potom to vrcholí takovou klasickou scénu z nějakých mafiánských filmů nebo válečných filmů, kdy si Krabat kope vlastní hrob. Dál, o čem jsem chtěl mluvit, je, jo, samozřejmě pokud se četli, tak tohle víte, že jak je to s tím mísením hororu a zábavy. Druhá věc, o které jsem chtěl mluvit, je ta postava toho mistra, který mně přijde paradoxně jako zdaleka nejkomplexnější postava z těch všech postav, co tam jsou. Protože v podstatě máme mistra, těch 12 učedníků, z nichž někteří jsou tam úplně jenom okrajově se objevují. Větší roli má tak 4 nebo 5 z nich. A pak teda ta dívka, bezejmená kantorka, že zpěvačka. A vlastně ten mistr mně přijde, že je jediná postava, která se nějak vyvíjí. No, spolu ještě s jedním tím učedníkem, ale u něj nejde o to, že by se vyvíjel, ale že spíš jenom předstírá něco. No, a protože samozřejmě je to zlá postava. Má smlouvu s ďáblem a
a prostě dost šikanuje ty svoje služebníky nebo ty svoje učedníky, a na druhou stranu je fakt jako poctivě učí té černé magii, a co se týče toho učení magie, tak k ním jako se chová spravedlivě, že je prostě nenutí, aby si to učili, mají možnost, pokud nechtějí, tak je za to nějak netrestá, takže jim vlastně dobrovolně předává nějaké své znalosti. A sem jednou za čas ukáže svoji lidskou stránku, no, že třeba když se jim daří v tom mlýně dobře, tak potom s nimi si sedne a popíjí a vypráví jim příběhy. Ale pak zároveň, co se mi na mistrovi taky líbí, je, jak dokáže rychle otočit nějakou zdánlivě jako humornou nebo já nevím, nevážnou scénu, jak ji dokáže krásně rozseknout. Tady mně přijde vrcholná scéna, kdy teda mistr pije se svými učedníky na oslavě a vypráví jim historku z dětství. Jak se svým kamarádem Jirkou táhli někde po Čechách a po Chorvatsku a dělali tam takové ty lumpárny kouzelnické, jakože prostě trápili nějaké ty bohaté šlechtice pomocí kouzel, a je to všechno strašná zábava a vypráví a učedníci se baví a nakonec se ho zeptají: a co se stalo s tím tvým kamarádem Jirkou? A mistr řekne: s Jirkou? Toho jsem zabil. A, takže to vždycky umí krásně zlomit tu náladu. Jo? Zároveň mistr je taky zajímavý v tom, že celkem celou dobu víme, že jako není to žádný neporazitelný Voldemort. Že vlastně několikrát vidíme nějakého ponížení. Jo? Buď, jak už jsem zmiňoval, když ho porazí ten jiný potulný čaroděj. Zároveň tam je ta postava Kmotříčka, což je očividně ďábel, jo? Který vždycky jednou za čas přijíždí a toho mistra samotného jako dost šikanuje a poroučí mu a tak. A jak říkám, tohle mě přijde jako jediná trošku zajímavější postava v té knižce. Ale co je ještě zajímavé, je, že na rozdíl od jiných pohádek se nám tady celkem zajímavě nestírají rozdíly mezi dobrem a zlem. Pořád jsou celkem jasně definované, kdo je dobrý, kdo je zlý. Kmotříček a mistr jsou jasně zlí, ta kantorka je jasně dobrá. Ale co se týče všech těch učeníků ve mlyně, tak oni přestože vědí, že jednou za rok jeden z nich umře, tak naprostá většina z nich proti tomu nic nedělá. A taky jim jako vůbec není divné, že se učí černou magii. Jo? Prostě předčítá jim nějaké satanistické knížky mistr, oni se to po něm učí. A ani tomu Krabatovi to není divné. No, no a tady myslím je klíčová, tedy nějaké řešení těch charakterů, těch učedníků v tom, že většina z nich ví, že pokud by toho mistra zabili, tak přijdou o tu kouzelnou moc, tak přijdou o to všechno, co se naučí. A tak ti učedníci, i když, jak říkám, většinou jako nejsou zlí, je tam jenom jeden práskač, takový protivný Liško, ale jinak jsou celkem v pohodě všichni, tak přesto nic nedělají. Přesto se toho mistra nesnaží nějak zastavit a prostě nejspíš si říkají, že zkrátka ten život celkem pohodlný život, protože oni se mají dobře. Oni tu práci dělají rádi, když jsou unavení, tak to můžou odbít kouzly a mají spoustu dobrého jídla a pití a umí čarovat. Takže oni vlastně radši spoléhají na to, že oni nebudou jeden z těch učedníků, který na Silvestra umře, ale je jim to milejší, než se proti tomu mistru nějak vzbouřit. Jo? A když už se proti mistrovi někdo vzbouří, někteří jiní z těch učedníků, tak je to většinou kvůli holce. Takže to by byl mistr, to by byly ty učedníci. A pak teda samotná kantorka, opět taková postava, která přišla celkem asi málo zajímavá, jako velice neaktivní. Ona vlastně se do toho Krabata zamiluje prostě proto, že jí to Krabat řekne, že k ní promluví pomocí telepatie. A protože se jí zdají nějaké sny, takže vlastně mezi nimi není skoro vůbec žádná interakce mezi Krabatem a tou kantorkou. Oni prostě jen tak se do sebe zamilují mezi řečí. A ona vlastně nic nedělá, nemá žádný charakter a pak najednou přijde na konci a je to ona, kdo zvítězí. Je to ona, kdo porazí toho mistra. Není to sám Krabat. Mně přišlo trošku zvláštní. Já samozřejmě chápu, je to pohádka, takže tam asi chtěl autor mít ten motiv, kdy teda nějaká ta láska zvítězí nad zlem. No. Ale osobně, možná je to tím, že jsem prostě zamrzlý puberťák, ale četl jsem to poprvé a strašně jsem se těšil na to, že to vyvrcholí nějakým soubojem čarodějnickým mezi tím Krabatem a tím mistrem. On to k tomu směřuje, ta knížka. My jako vidíme, že ten Krabat je čím dál mocnější a že ten mistr se začíná bát, že Krabat je silnější než on.
A mimochodem, v některých těch lidových verzích to tak skutečně je. Jo, v některých verzích vlastně Krabat zabije mistra vlastně tak, že se promění v rybu a skočí do řeky a mistr se promění v kohouta, aby tu rybu mohl kousnout, ale Krabat se potom zase promění v lišku a zakousne kohouta mistra a tím to skončí. Jo. No ale tím se vlastně dostáváme k tomu, že stejně jako u Tolkiena, asi těžko můžeme přehlédnout v Čarodějově učni nějakou křesťanskou symboliku. Opět stejně jako u Tolkiena, zásadní roli tam hrají křesťanské svátky. Vždycky, když se v tom kouzelnickém roce má stát něco důležitého, tak se to děje v rámci tradičních svátků. Nejzásadnější věci se dějí na Velikonoce. Nový učeník vždycky přijde na Tři krále. Taky očividná symbolika, příchod Tří králů, příchod nového učedníka. No, smrt na Silvestra, že? Konec roku. A ta kantorka, chápu asi, o co se snažil autor, když jsem před týdnem říkal, že autorský záměr nám může být jedno, ale zkrátka kantorka je spojená s Velikonocemi. Oni se vždycky setkávají na Velikonoce a ona zpívá, předspívává sboru nějaké ty velikonoční písně. A samozřejmě chápu to tak, že nejspíš teda to vítězství kantorky nad zlem má symbolizovat, že vítězství Krista nad zlem. Stejně jako Kristus Velikonoce zmrtvých vstání, kantorka Velikonoce porážka mistra. No. Takže to tam je asi očividné. Ale zároveň je celkem pěkně udělané to, jak se tam mísí to křesťanství s pohanskými prvky. Tohle opět známe, že jo, i z našich národních pohádek. Nebo i od Karla Jaromíra Erbena, že Kytice je úplně klasický příklad balad, kde se mísí křesťanské motivy s pohanskými. No a na závěr už jenom pár detailů. Opět, co jsem si tak jako dohledal z těch mála materiálů, které jsem měl k dispozici jenom přes internet, tak Preussler údajně na tom pracoval 10 let, přestože to je kratičký román, nějakých 120 stránek tuším. A velice detailně se zabýval studiem vlastně jak fungovaly mlýny tady v tom nějakém novověku, nebo v 17. v 18. století. A to opět vidíme i z té knížky, že on si strašně moc dává záležet na tom, aby popsal ten všednodenní život ve mlýně, ať už teda život těch učňů nebo toho mistra. A že i vlastně nějaké ty techniky toho zpracovávání mouky, nebo já už kloudně ani nevím, co všechno se ve mlýně dělá. Takže tohle všechno tam je popsané velmi detailně. Jo. Zajímavé je, že my, jak vidíme teda ten každodenní život těch mlynářských učňů, tak opět tam jsou celkem některé zajímavé tradice slovanské zobrazené. Některé očividné, některé méně. Třeba jasná věc je to, že tam popisují klasický ten, dneska tomu říkáme iniciační rituál, že vždycky jeden z těch učedníků dokončí tu první fázi toho svého učednictví, ty první 3 roky, tak dostane valchu, že ho zmlátí a posypou moukou a tak dále. A nebo co mě hodně zaujalo, je vlastně tam zvyk, že vždycky jednou za rok ti učni mají nárok nadávat na toho mistra, jak se jim zachce. Což v té knížce opět se jako užívají fakt do sytosti, že se mu prostě vysmívají, že prohrál tu čarodějnickou bitvu s tím Pumhutem a říkají, jak by mu přáli, aby umřel a tak dále. No takže tohle všechno zajímavé věci. A poslední věc, přemýšlel jsem ještě nad tím, jak to vlastně klasifikovat žánrově. Jestli je to pohádka, jestli je to nějaká fantastika moderní. A řekl bych, že to má od obou něco. Co se týče nějakých těch moderních umělých pohádek, autorských pohádek nebo fantastických příběhů, tak tam mně přijde jako nejočividnější nějaký ten motiv portálu. Protože portál vždycky máme na začátku jakékoliv dětské knížky nebo fantastické knížky, kterou znáte. Jo, v Alence říši divů to je zrcadlo, nebo ta králičí nora, že? V Narnii skříň, v Harry Potterovi nádraží, King's Cross. Jo, a tady opět stejně máme ten motiv toho průchodu portálem. Totiž průchodu z toho normálního světa do nějakého čarovného světa. Jo. Tohle myslím, že v klasických lidových pohádkách se zase tak často neděje. Tam zkrátka ta přítomnost nějaké fantastiky nebo nějakých nadpřirozených bytostí je celkem jako očividná. Ale na druhou stranu, já jsem naprostý očividně amatér, co se týče pohádek, proto jako to, co říkám dneska, tak berte hodně za nadhledem. Ale našel jsem si teda slavnou knížku. Vladimír se jmenuje? Co napsal? Jo, knížku Vladimíra Propa. Já se jmenuje Morfologie pohádky. A to byl
ruský literární vědec, formalista. A někdy na konci 20. let napsal první takovýhle velký jako rozbor toho, jak fungují pohádky. Především ruské samozřejmě. A on to popsal velice jako formalisticky, že tam vyjmenoval 32 různých funkcí nebo motivů, které vždycky v pohádkách se nacházejí a vždycky postavy a jakou mají roli. A tady z těch 32 funkcí pohádky, tak jsem v Krabatově našel asi 28. Že on je to fakt psané skoro přesně podle toho schématu. Že prostě hrdina, nějaké setkání se zlem, pak máte nějakého pomocníka, to je v tomhle případě ten učení Tonda, že, který Krabata vede, pak máte toho pomocníka, který mu daruje kouzelný předmět, v tomhle případě v Krabatově je to ten nůž, který, že když se zabarví to ostří, tak to značí, že jeho vlastník je v nebezpečí, a tak dál, a tak dál. Jediné, co tam chybí, je podle té morfologie pohádky podle té studie, tak v klasické pohádce lidové vždycky uprostřed dojde k nějakému souboji prvnímu, který ten hrdina třeba jakoby prohraje. To mi přijde, že jsem tady nenašel, ale jinak tam je fakt úplně všechno. Jo, třeba s výjimkou, poslední motiv má být vždycky svatba. Jo, v Krabatově ta svatba vyloženě není, ale je očividné, že se chystá, že? Protože kantorka s Krabatem teda porazili zlého čaroděje, odešli spolu zpátky do vesnice, takže jasné, že se vezmou. Takže Krabat je taková celkem zajímavá kombinace té úplně klasické pohádky, lidové, folklorní, ale samozřejmě mnohými ohledy si blíží i moderní fantastice. A nemluvím samozřejmě jenom o motivu portálu, ale je tam těch motivů, které se vymykají klasickým pohádkám daleko víc. Samozřejmě především bych řekl, že ten celkem očividný faustovský motiv není úplně typicky pohádkový, že? A je ta přítomnost toho ďábla tam je celkem jako očividná, protože ten cizinec tajemný, který tam vždycky jezdí na ten mlýn, tak má na sobě kohoutí pařát jako stopu a tak dál. No, takže to jenom tak stručně jako ke Krabatovi, k čarodějovi učni. Jak říkám, četl jsem to poprvé, ale zajímavá věc. A příště se asi podíváme, nevím na co. Buď vezmu nějakou maturitní klasiku, nebo jsem si je pohrával s myšlenkou, že bych zkusil zase nějakou víc do eseje. Je něco jakoby úvahu nad morem v klasické literatuře, jak je tematizovaný. Protože samozřejmě mor je velice časté téma, ať už jo, u Albera Camuse, nebo já nevím, v Sedmé pečeti od Bergmana. Že? Ve spoustě knížek, takže možná by bylo zajímavé se na to podívat, ale nejsem si jistý, že bych teďka spíš neměl dělat nějaké spíš maturitní věci a taky se nejsem jistý, jestli to je etické ždímat teďka v téhle době témata na krízi. Takže tak, no, znáte to, jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte, komentujte, podporujte nás na Patreonu a sdílejte, komentujte a to je pro dnešek všechno.